Jmenuji se Daniela Placha a pracuji na Vysoké škole báňské v Centru energetických a environmentálních technologií, kde jsem ředitelkou jednoho z výzkumných center, a to Centra nanotechnologií. Po celou svou kariéru se zabývám chemií životního prostředí, organickou chemií, analytickou chemií a v současné době se nejvíce věnují nanotechnologiím, a sice využitím nanotechnologií pro ochranu životního prostředí. Mnoho let, zhruba asi 20 let, jsem pracovala jako analytický chemik pro chromatografické analýzy pro vzorky životního prostředí. Má současná pozice asi již vliv na znalosti a na vyhýbání se negativním látkám v různých produktech asi vliv nemá, ale musím přiznat, že mé dlouhodobé profesní zkušenosti mě skutečně vedou k tomu, že si velmi, velmi vybírám, co používám, co nakupuju. Ať už je to kosmetika, ať už jsou to potraviny. Nejvíce ze všeho bych řekla, mám negativní vztah já k různým vůním a k různým osvěžovačům vzduchu a všemu, co by nám mělo zpříjemnit prostředí. Možná panickou hrůzu téměř mám z vonných svíček, ale protože mi to nedělá dobře. Takže musím říct, ano, že má profese mě skutečně vede k tomu, abych se určitým produktům vyhýbala. Je pravda, že se v tom prostředí vyskytuje, nebo vůbec obecně, že jsme vystaveni účinkům mnoha chemikálií a je známé rčení, které snad vyřkl už kdysi Paracelsus, že to není látka, co činí látku jedem, ale je to dávka. A tady je potřeba opravdu mít na paměti, že existují látky, které škodí organismům ve velmi, velmi malých množstvích, nanogramech, možná i pikogramech na kilogram hmotnosti. A pak jsou látky, které ten člověk toleruje do určité vysoké výše a neprojeví se ten účinek hned, ale až po nějaké době, kdy je této látce vystaven. Takže v podstatě problematickou látkou v tomto smyslu je i cukr, sůl, alkohol, který obsahuje v sobě etanol. A je pravda, že občas mě překvapuje, že lidé nebo společnost, že řeší negativní účinky určitých látek do důsledku, ale dobrovolně se vystavuje nezdravému životnímu stylu a tím si třeba přivodí daleko víc zdravotních problémů, než to, že si na sebe namažu nějaký krém. Ale když už jsme tedy u těch chemikálií, jak jste říkala, třeba paní uklízečka pracuje s chlorovanými prostředky, tak je to vždycky tak, že samozřejmě ještě to dělíme nejenom na dávku, ale taky, jestli jsme vystaveni té látce dlouhodobě, to znamená tam chronické působení, které může být třeba i v malých, velmi nízkých koncentracích, ale protože s tím přicházíme do styku každý den, tak se to může samozřejmě negativně projevit. A je to jiné, než když je to nějaké jedno setkání, pokud to není nějaká akutní expozice ve velmi vysokých koncentracích, což potom může mít i fatální důsledky. Co se týká třeba zrovna těch uklidových prostředků, tak tam samozřejmě je jasné, že v mnoha případech jsou ty látky nějakým způsobem pro lidský organismus nepříjemné nebo mají toxický, dráždivý účinek, můžou vést k astmatickému nějakému záchvatu nebo k dráždivým účinkům na respirační systém, na pokožku. A je to samozřejmě jiné, když s tím bude pracovat ta paní uklízečka, když s tím budete pracovat vy, protože potřebujete zrovna doma uklidit koupelnu. Ale vždycky tady v tomto případě je nutné dbát na to, že všechny ty výrobky jsou označeny
patřičným piktogramem, který vás upozorní na to, že to je látka dráždivá, že to poškozuje třeba vodní organismy, že je to nebezpečné pro kůži, leptá to kůži a tak dále. A je potřeba tady tato opatření dodržovat. To znamená, pokud, a téměř vždy, i doma, když budete uklízet, musíte mít rukavice a pokud možno se chránit jiným způsobem. My třeba samozřejmě v laboratoři, což u paní uklízečky nevidíme, že by používala ochranné brýle, ale prostě pokud je tam napsáno, že jakýkoliv chemický přípravek, který doma používáte, ať už k čištění, k odstraňování nátěru a tak dále, tak vždycky si přečtěte ten návod, co vám tam píšou. Pokud máte mít otevřené okno, máte větrat, tak větrejte, mějte ochranné prostředky a ještě bych chtěla dodat, že u toho samozřejmosti je nejíst, nepít, nekouřit a tak dále. Takže pokud pracuje kdokoliv s chemickými látkami, měl by si opravdu vždycky zjistit, s čím pracuje a jak se proti tomu chrání. Ještě bych k tomu dodala, že v současné době se hodně hovoří o tom, že se dá celá řada těch čistících prostředků nahradit nějakými domáckými produkty, které v domácnosti všichni máme, jako je třeba ocet nebo soda nebo kyselina citronová, tak tady je dobré si uvědomit, že i ocet je vlastně zředěná kyselina octová, kyselina citronová je kyselina citronová, takže je dobré i tady myslet na ty ochranné prostředky, protože i tady můžete, ať už se nadýcháme toho octu, protože to všichni asi víme, jaká je vůně octu, ať už se nadýcháme nebo se tím polijeme, tak opravdu při tady tom uklidu je dobré vždycky mít alespoň ty rukavice. Tak fenol a jeho sloučeniny jsou obrovskou skupinou organických látek. Možná jenom krátký úvod z chemie. Je to aromatické jádro. Fenol je vlastně aromatické benzenové jádro, které má na sobě navázanou OH skupinu a to je vlastně ten fenol sám o sobě, ale díky toho aromatického jádra může mít mnoho kombinací všelijakých různých navázaných skupin, dalších jader a tak dále. Takže těch fenolických obecně sloučenin se vyskytuje jednak v přírodě, velmi mnoho, a jednak samozřejmě jsou to také syntetizované produkty, které jsou připraveny člověkem. A například z těch přírodních produktů taky jsou fenolické sloučeniny obsaženy v zeleném čaji, nebo třeba v brusinkách, nebo ve vinných hroznech. Jsou součástí celé řady léčiv, antibiotik, hormonů. V podstatě to fenolické jádro je opravdu obsaženo v mnoha sloučeninách. Je samozřejmě rozdíl, jestli se budeme bavit o těch přirozeně vyskytujících se sloučeninách, které jsou součástí organismů rostlinných, živočišných i člověka, a nebo jestli se budeme bavit o těch syntetických produktech. Ale třeba fenol sám o sobě je velmi důležitou sloučeninou pro farmaceutický průmysl, pro plastikářský průmysl, takže má opravdu tady to zastoupení. A když tedy bychom se bavili o tom, jestli je se mu potřeba vyhnout, nebo jestli je obsažen v těch kosmetických třeba produktech, tak tam opravdu bude vždycky záležet na tom, jaká ta sloučenina tam je a jaký má důvod, aby tam byla. Protože pokud to bude sloučenina, která má nějaké hojivé antiseptické účinky a je určená proto, aby například jste ji použila jako mast v
okamžiku, kdy máte nějaký zdravotní problém, tak tam je určitě na místě to použít, protože každý lékař, a já nechci samozřejmě tady jaksi suplovat dermatologii, protože to není moje zaměření, ale mám s tím také určité zkušenosti a vždycky vám řeknou, že takového prostředku máte použít v tenké vrstvě a na to postižené místo. To znamená, nenatřu si tím celý obličej, ale natřu si opravdu jenom to postižené místo a budu to používat do doby, dokud se nějaký příznak tady tohoto třeba nestratí. Pokud jsme se bavili o těch látkách, které se třeba přidávají do šampónu nebo do jiné kosmetiky, tak tady je potřeba zase vzít v potaz, že tam nebude obsažen zcela určitě, pokud to má být pro běžné použití, v nějakém množství, které by ten organismus byl v té dané chvíli poškozen. Protože na to jsou, a já pevně věřím, že tomu tak je, že ten kosmetický průmysl, stejně jako farmaceutický průmysl, musí opravdu testovat své produkty a může použít takový obsah té dané látky, která nevede k tomu poškození. Samozřejmě, jak už jsme říkali, je to dávka, která to ohrožuje, to znamená, zcela určitě doporučuji, pokud je to možné, si přečíst složení toho daného produktu a potom je to na zvážení, jestli to chci použít, anebo to nechci použít. Jestliže se fenolické látky používají k barvení vlasů, tak mám první základní volbu, protože to je hlavně problém žen, občas i mužů, tedy už v dnešní době. Mám tady volbu, jestli ponechám vlasy šedivé, nebo je ponechám nevýrazné, a nebo použiju právě tady tento prostředek. A to je to, co si opravdu musí každý člověk zvážit sám, protože vy třeba mnohdy tady s těmito látkami se setkáte v tom smyslu u těch šampónů či kosmetických produktů, které aplikujete na kůži, že když vám to nedělá dobře, tak vám ta pokožka zčervená, začne vás to neuvěřitelně svědit a naskočí vám tam prostě nějaký příznak toho, že se to vašemu tělu nelíbí. A pak je samozřejmě na místě se tomu prostě vyhnout, protože každý jsme jiný. Někdo sneseme, kdo ví co na té pokožce a někdo zareaguje na prostě maličkou koncentraci něčeho v něčem. A už to je příznak toho, že vlastně asi je obtížné stanovit nějakou optimální koncentraci, protože každý organismus to bude vnímat jinak. Někdo zareaguje okamžitě a někomu to prostě nevadí a může to používat celý život a nic se nestane. Takže, jak říkám, je to na zvážení. Endokrinní disruptory jsou látky, které v povědomí, asi nejdříve vědecké obce a následně už se to dostává i do povědomí společnosti, jsou látky, které narušují fungování hormonální soustavy živých organismů, což je samozřejmě velký problém. A těch látek se v tom prostředí bohužel vyskytuje opravdu hodně. Co to znamená, že narušují tak hormonální soustava, je to endokrinní systém, proto endokrinní disruptory, nebo jsou to tedy žlázy s sekrecí hormonů, ať už je to štítná žláza, nebo je to slinivka, jsou to samozřejmě hormony pohlavního ústrojí a tak dále. A tady tyto látky, které mohou být jednak samozřejmě zase člověkem připravené, ale můžou to být také látky, které se vyskytují v přírodě, jsou to třeba takzvané fytoestrogeny, které mohou takto působit, tak mohou způsobit velmi vážné problémy u
daného organismu. Ať už je to vyvolání třeba diabetu, nebo narušení funkce štítné žlázy, nebo narušení funkce estrogenní aktivity či řady jiných hormonů, se kterými se v těle setkáváme. A samozřejmě, když se naruší jedna aktivita hormonální, tak na to doplatí už celý organismus. Těch látek jsme v minulosti vyprodukovali opravdu hodně. Řada z nich jsou už opravdu dnes zakázány a nesmí se používat. Nicméně jsme tomu byli vystaveni mnoho let. Takže je otázkou opravdu, do jaké míry ty problémy dnešní, které vztahujeme ke zdraví populace, k rozmnožovacím schopnostem, k nárůstu obezity. Například já ze své zkušenosti můžu říci, že v průběhu mládí jsem se vůbec nesetkala s tím, že by mí kamarádi měli diabetes 1. stupně. Zatímco dneska je to poměrně rozšířené mezi dětmi, tady tyto problémy. Takže je opravdu tady, bych řekla, velký otazník nad těmito látkami a bohužel my se s některýma setkáváme skutečně dennodenně. Takže tady je potřeba toto určitě vědět. Je nutné říct, že dneska na internetu je celá řada informací o těchto látkách, kde patří, já nevím, možná si ještě vzpomenete na polychlorované bifenyly, dioxiny, které člověk ani nechtěl vyrábět, které vznikají prostě při spalování látek obsahujících chlor a dostávají se do prostředí. Patří zde ftaláty, patří zde celá řada jakýsích možná plastikářských změkčovadel jiných, než jsou tady tyto ftaláty. Patří zde ale například i kovy, jako kadmium, olovo. To znamená, patří ještě takové, právě jsou perzistentní organické polutanty, které velmi často mají tuto roli. A to jsou tedy látky, které nějakým způsobem ovlivňují tvorbu, vylučování hormonů, jejich aktivitu, jejich vůbec působení v těle a mohou vést opravdu k velmi závažným zdravotním účinkům. UV filtry, které jsou složkou, které tvoří velmi podstatnou složkou kosmetických výrobků, které se používají na ochranu proti slunečnímu záření, jsou obsaženy skutečně nejenom v opalovacích krémech, ale vlastně v řadě krémů kosmetických určených na denní použití a stejně tak i třeba zrovna v těch rtěnkách. A cílem tady těchto látek je opravdu zabránit pronikání UVA záření nebo ultrafialového záření typu A a ultrafialového záření typu B do pokožky, protože asi všichni dnes už ví, že vystavení tady tomuto záření může vést nejenom ke spálení pokožky, ale také k dalším poškozením, jako je třeba zvýšení citlivosti vůči slunečnímu záření, alergií na sluneční záření a potom stárnutí pokožky zcela určitě. A potom je to samozřejmě až ta poslední až fatální devastace, což je rakovina kůže. A zcela určitě je tady potřeba zvážit použití tady těchto prostředků, protože skutečně citlivá pleť musí být před slunečním zářením chráněna. Ty filtry, které se používají, nebo ty složky, které se používají, jsou buď na bázi organické nebo anorganické. Ty organické sloučeniny, těch je známo několik desítek,
které mohou být použity. Je to řada sloučenin, z níž některé byly, nebo je snaha vyvíjet takové sloučeniny, které napodobují přirozené UV filtry, které se vyskytují v přírodě. Ale je pravda, že se dá očekávat určitý negativní účinek už v tom, že některé filtry podléhají při interakci s ultrafialovým zářením, slunečním zářením, buď izomeraci nebo degradaci, kdy vznikají jiné sloučeniny a pokud vzniknou takzvané radikály, které jsou velmi reaktivní, tak ty samozřejmě mohou reagovat s tím okolím, ve kterém se nacházejí. No a protože se používají tady tyto látky nejčastěji u vody, tak samozřejmě je zde naprosto jasný důsledek na vodní živočichy, vodní organismy. Některé z nich mohou být také endokrinní disruptory a to se projevuje i na těch vodních živočiších, že to zase narušuje hormonální systém i tady těchto obyvatel vodní říše. Je fakt ten, že se používají i anorganické, tam se používá oxid zinečnatý a oxid titaničitý, které by měly být v takové koncentraci a měly by být tak upraveny, aby tu pokožku nepoškozovaly, aby například velikost těch částic dnes je, pevně tomu věřím, taková, že neproniká tou pokožkou dál, ale samozřejmě jsou studie, které prokazují, že tady tyto látky do toho organismu se dostanou dodat, ať už jsou to ty anorganické nebo organické. Takže pak se samozřejmě může projevit účinek, ať už ve vylučovací soustavě, kdy to tělo nějakým způsobem vylučuje tyto látky, nebo je to zase ten endokrinní systém a tak dále. Takže opalovací prostředky ano, určitě je potřeba je používat, ale zase jako platí u všeho s určitou mírou. A je tam ještě jako důležité si říct, proč to tam vlastně je, protože ty filtry absorbují to sluneční záření, a nebo v případě těch anorganických plniv mají funkci, že to záření odrážejí od té pokožky nebo ho rozptylují. Takže je to skutečně ta ochrana tam skutečně nějakým způsobem garantovaná je. Ftalaty jsou obrovskou, poměrně velkou skupinou organických látek, které jsou odvozeny od kyseliny ftalové, což je benzen, dikarboxylová kyselina, a na ní vlastně na ty dvě karboxylové skupiny může být navázána celá řada uhlovodíkových řetězců. A proto tato skupina patří opravdu mezi velmi početné zástupce organických sloučenin. V minulosti byly ve velkém skutečně používány zejména ve výrobcích plastických, polymerních, které vlastně sloužily jako změkčovadlo. A takový typický produkt, ve kterém byly obsaženy, bylo linoleum nebo PVC krytina. To znamená, že kdo měl doma PVC, tak byl vystaven každodenním účinkům ftalátu. A tyto ftaláty patří k látkám, které jsou nazývány všudy přítomné, ubiquitní, neboli všudy přítomné, protože skutečně těch plastických výrobků máme kolem sebe plno a oni se vyskytovali všude. My jsme to organičtí chemici nebo analytici, když jsme dělali organické analýzy na chromatografech, na plynovém chromatografu, tak toto je prakticky dodnes naprosto běžná kontaminace, kdy skoro v každém vzorku, řekla bych téměř v každém vzorku, se vám ty ftaláty objevují a je to právě kontaminace z prostředí. Je poměrně
nebo byla poměrně náročná analýza vtalátu, protože se vždycky muselo pečlivě dbát na tu čistotu, aby bylo jasné, že to je z toho vzorku a ne z toho prostředí. Takže vtaláty nás skutečně obklopovaly a obklopují, přestože už se řada z nich nepoužívá. A je pravda, že velké takové nebezpečí bylo, že se používaly často ve výrobcích, které se používaly pro malé děti. Takže malé děti tomu účinku byly vystaveny nebo jsou vystaveny a je to pro ně mnohem závažnější, mnohem víc závažnější než v případě dospělého člověka, protože ten organismus váží mnohem méně, takže pokud je ta dávka stejná, tak se musí samozřejmě projevit mnohem rychleji. A protože jsou vtaláty potvrzené endokrinní disruptory, tak měly samozřejmě negativní účinky a v tomto případě zejména asi na pohlavní hormony, bylo to vlastně estrogenní, nějaký takový účinek. Takže jsou to látky, které skutečně byly v tom prostředí velmi nebezpečné a těmto látkám je dobré se vyhýbat. Fragrance, neboli řekněme česky obecně vůně, jsou v podstatě opravdu složkou nejenom kosmetických zase prostředků, ale čistících prostředků, jakýchkoliv prostředků, kde chceme nalákat, aby si to zákazník kupoval, aby mu to hezky vonilo a abychom třeba zakryli buď, že ten produkt vůbec nevoní, nebo naopak ta vůně je trošku nelíbá, takže se to, když to řeknu lidově, přebije něčím příjemnějším. Zase jedná se o poměrně malé molekuly, které budou těkavé, protože když ten produkt otevřeme, tak nám do toho nosu musí vystoupat, ale můžou to být i různé silice, což jsou různé esenciální olejíčky třeba a tak dále. Můžou to být zase látky, které jsou na přírodní bázi, anebo látky, které jsou syntetické a které vlastně se podařilo nasyntetizovat tak, že napodobují tu přirozenou vůni, což je třeba vanilka a etylvanilin, který je obsažen ve vanilkovém cukru a vlastně má tu vůni té přírodní vanilky. Ale každý, kdo se naučil pracovat s vanilkovým luskem, tak určitě ví, že to je opravdu rozdíl. Jsou to látky, které můžou mít negativní účinky. Tam je důležité vědět, že teda to nejsou jenom parfémy, nejsou to jenom toaletní vody, jsou to vlastně všechny šampóny, všechny krémy, všechno cokoliv, co používáte, abyste měli takový příjemný pocit z toho produktu. Jsou to čistící prostředky, to jenom třeba, když si vezmeme jar, tak může být, já nevím, z vůní granatového jablka, z vůní citrusovou, z vůní jablka, zeleného a já nevím, co všechno, každému podle jeho líba. No a potom jsou to samozřejmě, a to já třeba zrovna považuji, to je pro mě největší nepřítel, jsou to různé osvěžovače vzduchu, které ať už si stříkáte sprej doma, aby vám to tam vonilo, nebo abyste si to dala do zásuvky a tam se uvolňuje vůně, a abyste například si zavonila nějakou svíčkou, tak to já opravdu považuji už za takové jako opravdu velmi nepříjemné. A nebo třeba osvěžovač vzduchu v autě, když sice tam máme klimatizaci, sice tam možná nějaká výměna vzduchu je, ale já vždycky jsem říkala studentům, když stojím v koloně v počasí, kdy je, já nevím, nad 28 stupňů Celsia, vypnu si klimatizaci, protože nechci dýchat to, co jde z těch aut přede mnou a mám tu vůni v tom autě, tak to je opravdu
To může být opravdu pro ten organismus nepříjemné. A to se určitě projeví. Zase organismy jsou na to různě citlivé. Jsou lidi, kterým těkavé organické látky, rozpouštědla, jako je třeba toulen, xylen, nevadí a řeknou, že jim to voní. A pak jsou lidi, kteří se k tomu nemůžou ani přiblížit a stejně tak je to i tady v tomto případě, že zase ten organismus je různě citlivý. Někdo si na to zvykne, někdo to prostě může používat a nevadí mu to. A naopak jsou lidi, kteří přijdou do takového prostoru a začne bolet hlava, dráždí je to ke kašli, prostě má to pro ně nepříjemné účinky, vyvolá to migrénu a tak dále. A jakmile už to nějaký takový projev má, tak je jasné, že zase ten organismus se tomu brání a nechce se s ním setkávat. Takže pokud budu mít voňavý jar, tak ho pravděpodobně použiju, protože přece jenom s ním netrávím celý den. Ale pokud bych si měla dát to do zásuvky osvěžovač vzduchu, tak budu velmi, velmi zvažovat, proč bych to měla dělat. Raději vyvětrám, otevřu okno, odstraním všechno, co by mi mohlo nějaký nepříjemný zápach v té místnosti vyvolat, ale tomu bych se opravdu vyhla. Těch sloučenin, které se používají, není 1000, ale jsou 3, 4, dokonce jsem četla 6 000. A nevýhodou je, že se nikdy nebo málo kdy se používá jenom jedna. Většinou se používá nějaká směs. Takže je těžké potom samozřejmě odhadnout, co, kdo a jak používá. Ale pokud je to těkavé, pokud to můžu vdechnout nosem, tak tomu se opravdu bráním. Samozřejmě parfém je něco jiného. To je pak na každé ženě, co zvolí. Tak nebo polyfluorované alkylové možná sloučeniny, protože to spíš odpovídá té anglické zkratce, jsou sloučeniny, které jsou dnes, bych řekla, v kurzu. V té chemii životního prostředí je opravdu ten vývoj od úplně těch základních těkavých organických látek a polycyklických aromatických uhlovodíků vidět za těch 30 let opravdu posun a je neuvěřitelné, kolik dalších sloučenin se ještě snad projeví, nebo snad už ne, snad už ani nic víc nemůže být. Jsou látky, které jsou také řazeny k endokrinním disruptorům a jsou to látky, které jsou persistentní, patří k persistentním organickým polutantům nebo spíš k persistentním látkám v životním prostředí, protože obsahují v sobě vazbu uhlík-fluor a ta je velmi pevná. Takže to znamená, jakmile ta látka persistentní, tak se nedá snadno odstranit a v současné době třeba celá řada pracovišť se zabývá tím, jak vůbec tyto látky z toho prostředí odstranit. Vyskytují se nejenom v kosmetických produktech a vyskytují se třeba, jsou součástí takových těch hydrofobních povrchů, vodě odolných povrchů, textilí, oděvů, nebo třeba nádobí, které je pokryté takovou tou odolnou vrstvou, tak je prostě zase celá řada odvětví, které se těmito látkami zabývají, protože tak, jak už jsme v minulosti viděli u celé řady sloučenin, ty látky byly objeveny a byly používány, protože měly vynikající, řekněme, technické vlastnosti. A to už, ať už to byly polychlorované bifenyly, nebo polybromované difenyletery, nebo polybromované bifenyly a celá řada chlorovaných pesticidů, tak prostě ty látky freony měly vynikající účinky, které tomu člověku posunuly vyřešit řadu technických problémů. A postupně se však ukazovalo, že mají negativní vliv a to je případ i tady těchto sloučenin. Takže samozřejmě pokud zase už je podezření z těch toxických účinků, z toho, že když jsou ty látky persistentní, tak se často
kumulují v organismech a jestliže se kumulují v organismech, tak tady hrozí přechod potravním řetězcem z nižších do vyšších organismů. No a pokud je tam podezření na endokrinní disruptor, pak už je to samozřejmě zase poškození nejenom těch savců třeba, ale i těch vodních organismů. Takže jsou to zase, jak říkám, teď jsou to látky, kterým se je věnovaná velká pozornost, protože řada látek už byla dnes vyřešena, řadu látek umíme odstranit, ještě je mnoho látek, které z toho prostředí odstranit neumíme. Já bych z těch ropných látek, já jako si myslím, že v současné době můžou možná být jako takový příklad vazelína, může být možná součástí nějakých levnějších produktů, ale já si myslím, že vazelínu budou využívat a určitě v minulosti byla využívána i různými výrobci bylinných a minimálně po domácku bylinné kosmetiky, protože ona samozřejmě, ta vazelina, která je vyrobena z ropy, tak bude mít nejenom nějakou ochrannou krycí funkci, ale ona bude i zároveň sloužit jako prostředí, ve kterém se dokážou rozpustit, řekněme, ty účinné látky, které dané kosmetiky, které mají mít ten léčebný účinek. Já osobně jako ji nepovažuji, asi bych ji nepoužívala každý den, spíš pro nějaký léčebný účinek, protože samozřejmě je to tak, že když si takovýmto jakýmsi tukem namažete tu pokožku, tak je pravda, že ona asi příliš nedýchá a že vlastně vytvoří jakýsi film, nicméně zabrání vysušování, protože ta voda přesto do okolí neprojde. Takže pro určité léčebné účely zcela určitě najdeme řadu produktů, které vycházejí z ropných produktů nebo z nějakých ještě jiných. Já si pamatuju, že se kdysi používá jakýsi dechtovitá mast a tak dále, ale to jsou určitě prostředky spíš léčebné, které se používají zase, jak jsme si řekli, na určité místo po určitou dobu. Tak bych to viděla já, ale pokud si chci pěstovat pleť, tak bych asi vazelínu nepoužívala. Asi bych šla do nějakých příjemnějších materiálů. Už protože, jak říkám, to vlastně, když se v tomto počasí tou vazelinou bych si namazala obličej, tak v tu chvíli vidím, jak ze všech stran ze mě teče pot. A jak se ten organismus úplně prostě orosí a jde to jinudy. No, takže tam bych byla opravdu zase, já nepovažuji vazelinu za toxický produkt, protože si myslím, že se používá čistá vazelina a že to má zase jako místo spíš nějakých léčebných účincích, jako nosič té léčivé látky třeba. Tak já určitě nejsem zastáncem toho, že bychom měli desinfikovat všechny povrchy, které máme třeba v domácnosti nebo kolem sebe, v práci nebo někde, kde se pravidelně vyskytujeme, protože to je přece známý fakt, že v současné době ta společnost, ta naše rozvinutá civilizace, že je daleko méně odolná vůči třeba bakteriálním nebo různým dalším negativním vlivům, virotickým nebo plísňovým a tak dále. A zcela určitě je to způsobeno tím, že jsme, řekněme, úzkostliví na čistotu a vlastně v každém okamžiku používáme právě toxické chemikálie k tomu, abychom si to prostředí kolem sebe vydesinfikovali a není to třeba. Takže souhlasím já osobně s lékaři, že pokud nejsem třeba zrovna v chřipkové epidemii nebo v nějaké jiné epidemii, pokud nejsem já třeba zrovna nějakým způsobem neohrožuju své okolí nebo nejdu k nemocnému člověku, jako
třeba, nevím, když se léčí leukemie, tak když vcházíte do toho prostředí, tak si musíte dezinfikovat ruce, protože chráníte toho člověka. A nebo pokud sám sebe chráním, protože jsem v chřipkovém období jela tramvají, tak tam třeba bych tu dezinfekci použila. Ale pamatuju si, že to není tak dávno, možná 5 let zpátky, kdy to byla ještě před covidovou dobou, kdy to byla velká móda, kdy se prodávaly takové malé, různé barvy, různé vůně, dezinfekční činidla. Už si ani nepamatuju, jak se to jmenovalo, nosilo se to v kabelce a byla to velká móda mezi pubertální mládeží. A tam si myslím, že to opravdu jako je naprosto zbytečné a že už jenom ta směs, protože máte to dezinfekční činidlo, které bývá někdy ještě zase nějakým způsobem přikrášleno, je tam přidána nějaká vůně, je tam třeba tady v případě těchto výrobků bylo přidáno barvivo, tak to je opravdu naprosto nesmyslné. Dezinfekce ano, ale opravdu tehdy, když vím, že můžu být ohrožen nějakým mikroorganismem v běžném životě, by mělo být dostačující mydlo. Nanočástice jsou vlastně částice o velmi malých rozměrech. Obecně se říká, že jsou to látky, které mají alespoň v jednom směru rozměr 1 až 100 nanometrů, to jsou vlastně nanomateriály a nanočástice jsou skupinou těchto nanomateriálů, které mají všechny 3 rozměry. Obecně si je představujeme jako třeba kuličky, ale nemusí být jenom kuličky, můžou být trojúhelníčky, čtverečky, tyčinky a já nevím, co nás napadne. A mají tedy ve všech 3 směrech těch pod 100 nanometrů. A ty studie stále probíhají, není to zdaleka ještě u konce, nicméně je známo, že procházejí třeba přes pokožku, mají schopnost procházet. Ale není to úplně tak jednoduché zase říct, že by to bylo škodlivé. Jako je všechno v životě, my nikdy nemůžeme asi říct, že je všechno černé nebo bílé, tak i tady platí, že se třeba dneska speciálně zaměřujeme na výzkumy, kdy právě chceme, aby třeba nějaké nanočástice, které v sobě nesou nějakou léčivou složkou, tak aby byly třeba zrovna průchozí, když budou součástí masti, tak aby prošly dál a nezůstaly jenom v té povrchové části té kůže. Takže je třeba rozlišit, jestli se mají použít takovéto nanočástice jako transportéry léčiva do určitého místa, anebo naopak jsme tomu vystavení, ať už v laboratoři, je to hlavně teda pro ty pracovníky, kteří s tím pracují, nebo někde v nějakých produktech, jak zmiňujete, oxid zinečnatý a oxid titaničitý. Obecně, pokud vím já, tak se nanočástice tady těchto látek nepoužívají, protože právě není ještě naprosto jasně prokázán, jaký je ten účinek, jestli opravdu je ten účinek negativní nebo není. A i třeba farmaceutické firmy nebo kosmetické firmy by se tomu měly vyhýbat a měly by používat spíš částice mikronové než nanočástice. Právě proto, že ještě nejsou ty studie u konce. Takže zatím řekněme, že to je všechno ve stavu studií, kdy se ty výsledky různě liší. Takže my nemůžeme říct ano nebo ne, protože máte mnoho studií, které říkají jednoznačně, je tam negativní účinek, vstupuje to do organismu, kumuluje se to tam. Zcela určitě bude rozdíl, když budete mít pokožku celistvou, zdravou a když ji budete mít narušenou. Ale jak říkám, na druhé straně je to vlastně zase takové pole působnosti i pro, řekněme, ty transporty léčiv a tak dále. Takže zatím ještě, řekněme, ve stavu výzkumu. Nicméně
pokud budeme hovořit opravdu o nanočásticích, tak je předpoklad, že by mohly tou pokožkou procházet. To bude taky znamenat na jejich povrchu, jaký budou mít povrch, jestli povrch, který jim umožní projít přes tu bariéru, nebo budou mít povrch, který je vlastně jenom udrží a nepropustí je dál. Není to tak úplně jednoduché zase říct. Těch škodlivých a nebezpečných látek je opravdu v tom prostředí hodně. A jak jsme se o tom už bavili, tak velký význam bude mít samozřejmě ta dávka, bude záležet na tom organismu, který se s tou danou látkou setkává. Je pravda, že takovou velmi vážnou, řekněme, složkou životního prostředí je ta voda, kde se skutečně řada látek, dneska už čistírny odpadních vod umí odbourat a umí to vyčistit ty vody, které tam přicházejí na čistírny poměrně slušně, ale ještě pořád existuje celá řada látek, které tak dobře odstraněny nejsou. V současné době se hodně mluví o pesticidech, o různých léčivech a vlastně jsou to polární látky, protože ty čistírny umí zachytit z organické chemie především nepolární látky, nebo pak samozřejmě umí zachytit anorganické látky. No a ty účinky pochopitelně, když bychom se o tom bavili, tak endokrinní disruptory už víme, to znamená tak, jak narušují hormonální soustavu člověka, tak narušují hormonální soustavu i těch drobných živočichů žijících ve vodách, protože ty na rozdíl od toho člověka, který má volbu, jestli si ten produkt koupí nebo nekoupí, který i dokonce, když žije ve znečištěném prostředí, tak se přece jenom může přestěhovat někam, kde to prostředí je příznivější, tak pokud je ten živočich ve vodě a v té vodě jsou obsaženy toxické látky, tak jinou možnost, než tyto látky nějakým způsobem dostat do svého těla nemá. Pokud se jedná o endokrinní disruptor, tak samozřejmě narušuje hormonální soustavu v těle toho vodního živočicha a jsou známy případy už mnoho let, možná víc než 20, že se například projevovaly abnormality na pohlavních orgánech těch rybích samečků, řekněme. Pokud jsou to látky, které jsou perzistentní, tak mají schopnost se perzistentní v prostředí, to znamená, nejsou odboratelné, mají schopnost přetrvávat v tom prostředí, tak se většinou samozřejmě kumulují, to znamená hromadí v tom prostředí a hromadí se buď tedy v sedimentu, takže od pradávna platí, nebo od pradávna, od dob, kdy vůbec toto odvětví chemie životního prostředí se tak prudce rozvinulo, tak se říká, že sediment v řece vypovídá o kontaminaci prostředí v tom daném prostředí, protože řada těch látek, které jsou perzistentní a nerozpustné ve vodě, se kumulují právě v tom sedimentu, a nebo se můžou kumulovat v těch organismech v tuku těch ryb. Takže můžete často číst o tom, že nějaké prostě rybí produkty zase nemusí být úplně zdraví příznivé, protože v tom tuku můžou být kumulovány rozličné látky kumulující se v tuku, které mají samozřejmě toxický účinek na ten samotný organismus, ale na druhou stranu to je taková krásná ukázka toho přenosu kontaminace potravním řetězcem, kdy velká ryba sní malou rybu a sní těch malých ryb mnohem více, takže malá ryba možná není tak kontaminovaná, ale tím, že velká ryba sní těch malých ryb mnoho, tak do sebe dostane mnohem víc těch špatných látek a tak to prochází až někde různé velikosti ryb, až k rybáři, který rybu uloví,
buď ji sní sám, nebo ji přiveze na trh a vlastně tak se ta kontaminace může dostat dál do živého organismu. A to je nejenom tedy v tom vodním prostředí, ale je to samozřejmě i u masových výrobků, které člověk konzumuje, že se vlastně takto přes tu potravu kontaminované obilí, které třeba vyrostlo na kontaminované půdě, sní nějaké zvíře a to zvíře po nějaké době to jí, takže látky se kumulují a on potom si dá k obědu tady takovýto produkt, tak tu kontaminaci dostane do svého těla. Takže tak to je. Já bych chtěla tady jako zmínit, že si myslím, že tady jako všude platí opravdu taková umírněnost. Je potřeba si vždycky zvážit, do jaké míry ten daný produkt obsahující tu látku musím používat. Je potřeba si dát pozor také při nákupu, protože ne všichni asi máme možnost si přečíst to složení toho daného výrobku, ale je dobré se opravdu na to podívat a zvážit, jestli si tedy koupím něco, co obsahuje dejme tomu ftalát nebo ropné látky, nebo jestli si dám nějakou alternativu. A je potřeba taky dát pozor na to, že výrobci dosti často používají pro jednu sloučeninu různé názvy, protože většinou se jedná o organické látky a názvosloví organických látek opravdu umožňuje pojmenovat tu látku několika způsoby, takže i když můžeme být přesvědčeni, že to neobsahuje tu danou látku, tak ono to tam může být. Ale na druhou stranu, jak už jsem dneska několikrát zmínila, tak je to vlastně vždycky na takovém tom uvážení. Člověk by asi, protože ten trh je opravdu přesycen, je velmi těžké se v něm zorientovat, je to vlastně na každém z nás, jak jsme informovaní a pro co se dokážeme rozhodnout, pro co ne. Já osobně mám důvěru, že asi většina těch produktů prochází fakt testováním a že je to na mě, co si vyzkouším, co mi svědčí a co mi nesvědčí. A právě mě překvapuje, že lidé tak jako na jedné straně třeba bojují proti určitým chemikáliím, ale na druhé straně jsou schopné ženy v té kosmetice používat celou řadu produktů, které nejsou nezbytně nutné a jejichž účinky jsou také diskutabilní, ať už to byly v 90. letech solária, kde skutečně, kdo nechodil v 90. letech do solária, byl divný. Jo, to prostě zejména mladé ženy, to prostě byl jeden z takových, řekla bych, dneska nahrazen. Dneska už asi solária nejsou, tak už možná lidi z toho ultrafialového záření mají nějakou obavu, tak je to nahrazeno gelovými nehty, kdy vlastně většina žen nosí uměle připravené nehty a zase jak ta chemikálie, která se nanáší, vytvrzuje se to UV lampou. No, kdo ví, s čím přijdeme za pár let, co nám to přinese. Jsou to permanentní make-upy a tetování se všema těma barvičkama, které nejsou vlastně na kůži, ale jdou hlouběji pod kůži, nebo pod kůži ne, ale prostě do té nějaké hlubší vrstvy, aby to tam zůstalo, aby se to neodlupovalo, aby se to časem neodstraňovalo. Tak to jsou věci, které také ještě zcela určitě přinesou zajímavé poznatky v budoucnosti.